se nahoru dejte, jo? Záloha? Na zem, na zem, lejí se na zem! Na zem, lejí se na zem, ti na zem! Ruce od sebe! Dej ruce od sebe! No, ležím, ležím na zemi. Ruce na záhra! Jsi tu sám, ještě nebude tu nikdo. Policie je zákona! Policie je zákona! Jdi na jí rohne! Lejte si na zem! Na zem! Policie, mene zásadu, lehněte si na zem, lehněte si na zem, lehněte si na zem. Jo, budu vám přeložit na služební pouta, jo? Pravou ruku za záda, pravou ruku za záda, levou ruku za záda.